Studená válka. Patová situace. Když v ruinách poválečného světa začínala 50. léta, pomalu se rýsovaly bojové linie studené války. Staré válečné aliance zanikly a z přátel se najednou stávali protivníci. Rudá armáda se nevracela do své vlasti. Paranoidní Stalin si totiž začal budovat říši ve východní Evropě, aby si vytvořil nárazníkovou zónu pro jakýkoliv útok ze západu. Zlom nastal v roce 1948 v Berlíně, kde se největší Stalinova noční můra proměnila ve skutečnost. Jeho váleční spojenci z Ameriky a Británie se totiž spolčili se svým původním nepřítelem. Stalin byl přesvědčen, že plány na vybudování stabilního demokratického Německa jsou jen západním spiknutím namířeným proti komunismu. Amerika si uvědomovala, že kdyby se vrátila k politice izolacionismu, zanechala by Evropu na pospas komunismu a zřejmě by došlo i k další válce. Americký prezident Harry Truman a ministr zahraničních věcí George Marshall věřili, že musí Evropu obnovit. Na základě Marshallova plánu tak začalo na starý kontinent proudit obrovské množství materiální pomoci a peněz. Evropská otázka zaměstnávala Ameriku, zatímco Asie se vzpamatovávala z důsledků japonské války. Čína se v rámci občanské války zmítala mezi komunismem a nacionalismem. Ve Vietnamu se boj o nezávislost na Francii proměnil v konfrontaci studené války. Z nacionalistů se stali revoluční komunisté. Nad tím vším se pak vznášela hrozba atomové bomby, bez které by studená válka snad ani nikdy nevypukla. Bomby vyvinuté na konci druhé světové války byly hrozivé. Ovšem vědci, inženýři i vojáci, kteří je vytvářeli, už věděli, že je to jenom začátek. Technologie pracující se štěpením jádra byla vylepšena a vedla ještě k účinnější zbrani vodíkové bombě, založené na termonukleární fúzi. Tyto bomby byly mnohem ničivější než jejich předchůdkyně svržené na Hirošimu a Nagasaki. Vodíková bomba totiž využívala atomovou bombu jako roznětku. Tato technologie už si pak žila vlastním životem. Otec atomové bomby Robert Oppenheimer jednou prohlásil: sestavit vodíkovou bombu bylo technickým zákuskem. Byla to technologie elegantní, fascinující a hrozivě destruktivní. Když v roce 1949 šokoval Sovětský svaz Spojené státy odpálením své vlastní bomby, začala se výroba stále ničivějších zbraní urychlovat. Prvotřídní technologie vodíkových bomb byla za studené války v silném kontrastu s dosud využívaným partizánským typem bojů. Od 46. roku byla Indočína, tedy Vietnam, Kambodža a Laos, tvrdošíným bojištěm studené války, na kterém Amerika i Rusko válčili v zastoupení, protože sem nasadili cizí armády. Válku vedla Francie, tedy stará koloniální mocnost, proti komunistickým revolucionářům Viet Minhu. Bojovalo se na severu, v odlehlých horách, v deltách řek i ve městech. Taktika Viet Minhu spočívala v terorismu, atentátech a léčkách. Tato první fáze vietnamské války naháněla hrůzu, přestože se o ní nemluvilo tolik jako o té druhé. Francie měla jasnou materiální převahu a za zády jí navíc stály Spojené státy americké se svým arzenálem a penězi.
Francouzští velitelé podnikali mohutné nálety a silnou dělostřeleckou palbu. Díky helikoptérám a seskokům parašutistů se navíc dostávali do akce spousty vojáků. Do toho všeho se pak Francie snažila získat přízeň obyčejného vietnamského lidu různými pomocnými programy. Připravili se ohromné operace namířené proti jednotkám Vietminu, které měly být rozprášeny dříve, než upevní svoji pozici. Viet Minh chtěl mít pod kontrolou především strategický venkov. Zastrašoval a terorizoval civilní obyvatelstvo, které si dobře uvědomovalo, že s odchodem francouzských vojáků se vrátí partizáni. Viet Minh odolával, odmítal přijmout porážku a nakonec Francii přiměl draze zaplatit. Vzrůstající počet mrtvých začínal nahlodávat vůli Francouzů pokračovat v bojích. Viet Minh si mohl dovolit ztrátu mnohem více vojáků než Francie. Ta začala celou válku vnímat jako nekonečnou záležitost, ve které se nedá zvítězit. Francouzští obránci popisovali nepřetržité ofenzivní vlny Viet Minhu jako útoky, při kterých vojáci umírali po tisících, ale stále přicházeli. Francie proto vytvořila obranou linii a silné pevnosti, které jí měly přinést vítězství. Taktikou byly provokace, na základě kterých měl Viet Minh proti těmto pevnostem útočit a postupně se zdecimovat. Francouzští velitelé operaci pojmenovali mlýnek na maso. V letech 1953 a 54 Francouzi plánovali sérii propracovaných konfrontací kolem odlehlých a těžce opevněných tvrzí. Následné boje byly plné totálních přehmatů. Francouzská vojska totiž sama sebe vehnala do krvavé pasti, ve které se mlýnek na maso začal otáčet opačným směrem. Poslední a největší takovou akcí byla bitva u Dien Bien Phu v roce 1954, kde byla Francie rozdrcena a přišla o 10 000 mužů. Na základě této porážky se rozhodla ze severního Vietnamu stáhnout. Vietnam byl následně rozdělen na dvě části. Na severu se zrodil komunistický stát v čele s Ho Chi Minhem, jižní Vietnam se pak nacházel pod ochranou Spojených států. První vietnamská válka skončila obrovskými pohyby populace. Ani poprvé, ani naposledy i tady lidé hromadně prchali před komunismem. Partizánští aktivisté Viet Minhu se měli v klidu vrátit na sever. Namísto toho se však dále zdržovali na jihu pro případ, že by znovu vypukly nepokoje. Zdálo se, že po celé Asii upevňuje komunismus svoji pozici. Ostatně snaha o nezávislost na koloniálních říších tomu dost napomáhala. Rusko a Čína tyto boje podporovali, aby tak oslabili své nepřátele. Když zaplavili Malajsko, museli Britové čelit útokům komunistických partizánů. Výjimečnému stavu v Malajsku se říkalo britský Vietnam, Británie však na rozdíl od Francie a Ameriky svoji válku vyhrála. Francouzská armáda branců byla zvyklá na boje proti evropským nepřátelům. Britská armáda byla naproti tomu silou ozbrojených žoldáků. Jednalo se zpravidla o dobrovolníky z řad starých válečníků, kteří považovali boje za svoji profesi. Británie navíc zvolila jinou taktiku než Francie. Vyslala své vojáky hluboko do džungle, aby měla lepší partizánské jednotky než komunističtí nepřátelé. Britové využívali své speciální jednotky, které byly tak nemilosrdné, jak může být pouze armáda profesionálů. Často se říká, že měli Britové štěstí, že válka v Malajsku neprobíhala v době televize.
k zadržování obyvatelstva totiž používali koncentrační tábory. Bojovali o přesvědčení lidu, že komunistické Malajsko není tím, co by chtěli nebo potřebovali. Jeden revolucionář prohlásil, že Mao Tse-tung proplouvá mezi lidmi jako ryba proplouvá vodou. Britové proto raději vypustili rybník. Je třeba si uvědomit, že Malajsko a Vietnam nebyly jedinými bojišti asijské studené války. Hlavní proud historických událostí totiž probíhal v Koreji. Června 1950 se studená válka vyostřila, když armáda Severní Koreji vtrhla ke svým jižním sousedům. Často se ptáme, proč války začínají a proč končí, ať už vítězstvím jedné ze stran nebo patovou situací. Způsob, jakým vypukly a skončily boje v Koreji, je klasickým obrázkem studené války jako celku. Obě strany si uvědomovaly, že se mohou navzájem zničit, ale nehodlali riskovat jadernou válku. Pokud by se situace vyhrotila až k jaderné hrozbě, nejspíš by se obě strany stáhly. Cesta vedoucí ke korejské válce byla započata už v roce 1945, kdy ruské a americké jednotky začaly okupovat korejský poloostrov a vytlačovaly odsud japonské vojáky. Korea byla a stále je kritickým bodem, ve kterém se střetávají zájmy Ruska, Japonska a Číny. Byla vždy žádanou oblastí, o kterou měli zájem jak čínští císaři, tak ruští carové. V roce 1945, kdy vstoupili do země Američané a Rusové, vládlo Japonsko v Koreji již přes 40 let. Japonsko rozvinulo korejskou ekonomiku a vybudovalo zde mnohem bohatší a vyspělejší stát, než byla sousední Čína. Obě strany studené války se pokoušely dosadit do svých částí korejského poloostrova přátelské vlády. Území bylo rozděleno na základě dohody podle 38. rovnoběžky. Takové rozdělování podle linie na mapě je však často příčinou války. Na severu ustavili Sověti stalinistický režim pod vedením Kim Il-sena. Na jihu Američané dosadili autoritářského I Sungmana, který měl spíše diktátorské smýšlení. Amerika se s Ruskem sice shodla, že by Korea měla být sjednocena jako demokratická země, ale ve skutečnosti si to ani jedna ze stran nepřála. Stalin podezříval každou novou komunistickou zemi, že bude méně loajální nebo více nezávislá. Proto se také obával, že by si Korea mohla zvolit nekomunistickou vládu. Stalin tedy chtěl Koreu ponechat jako otevřenou otázku, která bude obě nepřátelské velmoci nadále rozdělovat, ale neudělal nic, co by mělo Ameriku vyprovokovat. Amerika se pro změnu obávala, že by se svobodná Korea mohla vydat na cestu komunismu. I Sungman nebyl moc oblíbený. Jižní Korea by pro něj jistě nehlasovala, protože jeho vláda byla zkorumpovaná, ale Američané věděli, že je to jejich člověk. Na politické mapě světa se pak změnilo rozložení barev. Čína se v roce 1949 rozhodla pro komunismus. Amerika panikařila a Truman začal hovořit o teorii domina, podle které měla upadat do náruče komunismu jedna asijská země za druhou.
Truman se snažil poučit z chyb. Druhá světová válka ukázala, že Spojené státy zasáhly proti Japonsku až příliš pozdě. Výsledkem byl útok na Pearl Harbor a následná dlouhá a nákladná válka. Jakmile tedy došlo k této změně na straně Číny, Amerika se rozhodla, že by svůj obranný val neměla posouvat nikam dál. Komunistický nepřítel měl být držen na asijské pevnině a přední linie měla být v Japonsku. Mimo tuto hranici byly zbytky čínských nacionalistů na Tchaj-wanu a stejně tak byla mimo americkou obranu i Korea. Stalinovi i Mao Tse-tungovi se to jevilo jako jasný signál. Komunistická Čína se obávala o svoji vlastní bezpečnost a tak uzavřela se Stalinem pakt. Mao Tse-tung měl obavy, že by se Spojené státy mohly vměšovat do čínských záležitostí a tak považoval za nejlepší spojit se se Sovětským svazem. Mao Tse-tung neměl Stalina v oblibě, protože nepodpořil čínské komunisty v občanské válce. Stalin totiž tehdy nechtěl dalšího silného komunistického vůdce. Korejská válka začala v roce 1950 z prostého důvodu. Severokorejští komunisté přesvědčili Stalina i Mao Tse-tunga, že se Americe nevyplatí za Jižní Koreu bojovat. Trumanovi však začalo docházet, že má před sebou možná svoji vlastní mnichovskou krizi. Dospěl k závěru, že se komunisté nespokojí pouze s Koreou, ale že budou chtít víc, stejně jako chtěl víc Hitler v roce 1938 po zabrání Československa. Proti Severokorejcům se v roce 1950 postavily jednotky Organizace spojených národů. Ta byla založena v roce 1945, aby řešila neshody mezi státy mírovými prostředky. Na jejím vrcholu byla Rada bezpečnosti, jejímž členem byl i Stalin, který tak disponoval právem veta. Sovětský diktátor měl v rámci své paranoji podezření, že by se proti Rusku mohl spolčit celý svět. Při použití sovětského veta by se OSN nehnula z místa. Místo v Radě bezpečnosti měla i Čína. V době zahájení korejské války, tedy v roce 1950, ji však stále zastupoval nacionalista Chiang Kai-shek, který odmítal uznat Mao Tse-tunga jako představitele státu. Sovětský svaz jednání bojkotoval na protest proti vyloučení komunistické Číny. Zatímco tedy Sověti byli pryč, Amerika představila návrh rezoluce, na základě které měla být na ochranu Jižní Koreji vyslána armáda OSN. Až do roku 1991 a války v zálivu nebyla Rada bezpečnosti už nikdy tak jednotná ohledně nasazení operační armády. Vojáci vzdorující Severokorejcům pocházeli z několika zemí. Polovinu měli tvořit Američané, 40% Jihokorejci a zbytek měl být složen z jednotek více než 15 států. Začátek války nevypadal pro OSN nijak dobře. Jihokorejská vojska byla špatně vybavena a před kvalitně vyzbrojenými Severokorejci musela ustupovat. Ekonomické dilema bylo v Americe od roku 1945 opět hodně aktuální. Armáda, námořnictvo a letectvo stály hodně peněz a Spojené státy stály před možností tyto výdaje zredukovat. Díky atomové bombě se Amerika domnívala, že konvenční síly už v podstatě nepotřebuje. Řada amerických vojáků tak přišla do Koreje z Japonska, kde měla od roku 1945 díky japonské spolupráci naprosto poklidnou službu. Severokorejci byli prakticky prvním nepřítelem od éry konfederačního amerického generála Roberta Edwarda Leeho z americké občanské války, který by jim připravil tak děsivou porážku. Všechny jednotky se musely dát na ústup a vojsko OSN tak bylo zatlačeno až do jihovýchodního cípu korejského poloostrova.
Korejská válka fascinuje snad všechny vojenské historiky. Byl to střet, při kterém se vojáci přesouvali tam a zpět po celém území Koreji. Města byla dobývána, ztrácena a opět dobývána. V roce 1950 se vítězství Severní Koreji zdálo být jednoznačné. Pak se ale štěstí obrátilo. Dlouhé zásobovací trasy byly zranitelné a útoky jednotek OSN byly stále urputnější. Jednotkám OSN velel americký generál Douglas MacArthur, který měl už v té době v dějinách Spojených států své nesmazatelné místo. Za druhé světové války vedl tažení proti Japoncům a v armádě působil už od roku 1898, tedy v době, kdy ještě kavalérie jezdila na koních s kordem u pasu. Nyní však měl velet armádě, která má ve svém arzenálu nukleární zbraně. MacArthur přijímal v roce 1945 japonskou kapitulaci a poté zde působil jako vojenský guvernér. Byl pro Japonsko zákonodárcem, sepsal mu novou ústavu a vybudoval moderní japonskou společnost. Napoleon Bonaparte se vždycky ptal, jestli má ten určitý člověk štěstí. MacArthur opět zkusil své štěstí právě v Koreji. Když byly jednotky OSN zahnány na úplný kraj poloostrova, naplánoval troufalý protiútok. Jeho součástí bylo i vylodění v přístavu Incheon, které mělo přerušit severokorejské zásobovací trasy. Mladší a opatrnější vojáci proti takovému útoku brojili. Byl podle nich příliš riskantní. MacArthur však trval na svém, zariskoval a zvítězil. Útok byl od začátku provázen námořní dělostřeleckou palbou a nálety. Severokorejský odpor byl okamžitě zlomen a štěstí se začalo obracet ke komunismu zády. Jeho vojska se musela dát na překotný ústup. Na OSN a Spojené státy však už brzy čekalo historické dilema. Celá válka se vedla kvůli ochraně jihu proti severním okupantům a ti byli najednou zatlačeni až za 38. rovnoběžku. Bylo tedy otázkou, zda ve válce pokračovat a osvobodit sever. MacArthur nakonec obdržel rozkaz pronásledovat ustupující komunisty a celou Koreu opět sjednotit. V říjnu 1950 padla severokorejská metropole Pchongjang. Byl to jediný okamžik v dějinách studené války, kdy komunistické hlavní město podlehlo západním silám. Když se válka obracela proti Severní Koreji, komunisté začali panikařit. Stalin se distancoval, odmítal vůči severokorejcům jakékoliv závazky a za vojenské dodávky požadoval tučné platby. Zděšený Mao Tse-tung si začal uvědomovat, že se teorie domina dala do pohybu opačným směrem a začal se obávat, že se Amerika nezastaví u korejských hranic, že jejím dalším cílem bude Čína. Severokorejcům proto poradil, aby z války jako takové odešli, ale aby proti OSN zahájili partizánské akce, které jim v dlouhodobém horizontu přinesou vítězství. Jakmile byli Američané blízko totálnímu vítězství, začal se aktivizovat i Mao Tse-tung. Když boje postoupili až k řece Jálu, tvořící korejsko-čínskou hranici, začal plánovat intervenci. Čína vyslala nepřímé signály, že by se Američané měli držet na své straně. Tyto zprávy však nikdo nezachytil. 25. října 1950 se pak čínské jednotky vrhly na vojska OSN a naprosto je zaskočily. Směr válečného tažení se tak opět obrátil o 180 stupňů a Američané museli ustupovat. Bojovalo se uprostřed zimy. Jednotky OSN uplatňovaly taktiku spálené země, takže ničili vše, na co při svém ústupu narazili. Města, kterých se znovu zmocnili komunisté, se proměnila v hromady suti. Síly OSN opět ustupovaly na jih. MacArthurova štěstěna tentokrát selhala a jeho aura zcela vyprchala.
Na neúspěch nebyl zvyklý a po porážce se v podstatě zhroutil. Když se pak setkal s prezidentem Trumanem, ani mu nezasalutoval jakožto svému vrchnímu veliteli, ale potřásl mu rukou. Následně přešel do politiky. MacArthur požadoval, aby se válka rozšířila a aby Amerika bombardovala Čínu. Podle něj se měla utvořit aliance s čínskými nacionalisty a mělo dojít k použití atomové bomby. To vyděsilo především Velkou Británii. Britský premiér Clement Attlee okamžitě žádal Trumana, aby takovou variantu ihned vyloučil. MacArthur byl v Koreji postaven mimo velení a na Vánoce roku 1950 ho nahradil Matthew Ridgway, schopný generál, který obratem začal zahánět komunisty zpět na sever. Generál MacArthur je jedním z největších vojenských velitelů. Otázka světového míru je však mnohem důležitější než jakýkoliv jedinec. MacArthur byl propuštěn 10. dubna 1951 a zůstal osobností, kterou lidé velebili, kdekoliv se objevil. V březnu 1951 byly obě armády opět tam, kde začaly, tedy na 38. rovnoběžce. Pamětníci vždy připodobňovali tuto část korejské války k situaci na západní frontě v roce 1915. Válka plná pohybu najednou uvízla na mrtvém bodě. Obě strany si držely své pozice v zákopech, útoky se snadno odrážely, všude probíhala palba těžkého dělostřelectva a ve vzduchu pokračovaly americké nálety do vnitrozemí a ničily severokorejská města. Na korejské obloze se rozvinul nový typ leteckého válčení mezi stíhacími letouny. Sovětský svaz využil Koreu k výcviku svých pilotů v leteckých bitvách. Američané věděli, že na druhé straně letají ruští piloti, ale předstírali, že nic netuší. Připustit, že proti ním stojí Sověti, by znamenalo rozšíření regionálního konfliktu v třetí světovou válku. Studená válka nebyla obyčejnou bitvou o území, bohatství nebo moc. Byla to názorová válka. Během bojů padla na obou stranách spousta vojáků do zajetí. A vůbec poprvé ve válečné historii docházelo k promyšleným snahám o změnu politického smýšlení zajatců. Ujalo se nové slovní spojení, vymývání mozku. Zajatci OSN byli podrobováni nekonečným politickým přednáškám, které hraničily s mučením. Komunisté pak své zajatce využívali i pro účely propagandy, kdy západní vojáci a piloti museli stát před kamerami a odsuzovat kapitalistickou imperialistickou agresi. Viděl jsem to na vlastní oči. Je to skutečně demokratická a mírumilovná země. Mnozí korejští a čínští komunisté zajatí jednotkami OSN dezertovali. Stejně tak ale v jižních zajateckých táborech probíhaly vzpoury, které byly potlačeny silou. Podobně jako se to během studené války opakovalo ještě mockrát, začala v červenci 1951 jednání o příměří. Během těchto rozhovorů se však válka protahovala a útoky obou stran byly považovány za součást vyjednávání. I malé územní zisky pak bylo možné výhodně prodat. Jednání byla složitá. Ti, kteří při nich byli, často vzpomínali na nepříjemné a tvrdošíjné konfrontace, kdy na sebe obě strany dlouho upřeně zírali v naprosté tichosti. Doufali jsme, že tento pokrok bude pokračovat, povede k čestnému příměří a že mír v Koreji bude odpovídat cílům Organizace spojených národů. Jihokorejská vláda i Sungmana příliš nestála o to, aby válka skončila. Aktuální pozice ji totiž garantovala velké napětí mezi oběma stranami, což Jižní Koreji zajišťovalo úzký kontakt s Amerikou.
Často se ptáme, proč války začínají a proč končí. Pravdou je, že kdyby Stalin a Mao Tse-tung tušili, že OSN bude za Koreu bojovat, válka by vůbec nezačala. Byla to v podstatě pouze náhoda a nedorozumění. Zatímco ze scény někteří aktéři odcházeli a přicházeli noví, válka pomalu směřovala ke konci. V roce 1952 byl zvolen novým americkým prezidentem Dwight Eisenhower, který s pokračováním války nesouhlasil. V březnu 1953 zemřel Stalin a nové ruské vedení také nemělo na setrvání ve válce zájem. Eisenhower pohrozil použitím zbraně, ačkoliv se neví, nakolik to myslel vážně, nepřítel mu uvěřil. Příměří ukončující válku bylo podepsáno v červenci 1953 v Panmunjomu. Korejská válka měla v rámci studené války obrovský vliv na další vývoj světových událostí. Více než desetina korejského obyvatelstva zemřela a země byla zdevastovaná. MacArthur prohlásil, že byl svědkem takového utrpení, až z toho cítil fyzickou slabost. Výsledkem bylo rozdělení Koreje na téměř totožné části, jako tomu bylo před válkou. Vítězství se nedočkala ani jedna strana. Rozhodně však z války těžili čínští nacionalisté v Tchaj-wanu. Pozice mimo perimetr americké obrany a neúčast v korejské válce učinili z Tchaj-wanu amerického spojence. Japonsko v roce 1950 ekonomicky skomíralo a stále se nedokázalo vzpamatovat z druhé světové války. Podpora úsilí OSN však Japonce rehabilitovala, válečné objednávky probudily ekonomiku a z Japonska se už od roku 1951 stal plně suverénní stát. Komunistická Čína, přestože přišla o 900 tisíc mužů, se pyšnila vítězstvím. Bylo to vůbec poprvé, kdy čínská armáda dokázala přemoci své evropské nepřátele. Čínští komunisté využili válečný chaos a prováděli čistky, které zlikvidovaly opozici a posílily moc vládnoucí strany. Jestli Amerika vyhrála nebo prohrála, není úplně zřejmé. 54 tisíc Američanů zemřelo a Spojené státy byly zataženy ještě více do Asie, kde museli dál držet pozice. Amerika zjistila, že hrozba atomového útoku na komunisty platí. Korejská válka však vyvolala v americké společnosti hysterii a paranoju ohledně komunistických špionů. Je pravda, že sympatizanti komunistického režimu byli všude. Agenti pracovali naplno a komunistické strany působily západním demokraciím na příkaz Moskvy různé problémy. Některé špiony se podařilo dopadnout. V roce 1950 byl v Londýně zadržen jaderný vědec Klaus Fuchs, který byl odsouzen za vyzrazení atomových tajemství a uvězněn na 14 let. V Americe byl v roce 1953 popraven manželský pár Rosenbergových, kteří byli součástí špionážního okruhu odpovědného za vyzrazení tajemství výroby atomové bomby. Poprava Rosenbergových byla patrně nezákonná. Dvojice totiž byla obviněna za vyzrazení tajemství během druhé světové války, kdy byl Sovětský svaz ještě americkým spojencem a nikoliv nepřítelem. Celý proces byl přirovnáván ke středověkému honu na čarodejnice, kdy byla jakákoliv obhajoba obviněného či žádost o schovývavost příliš velkým rizikem.
Toto období bude už navždy spojováno se jménem amerického senátora Josepha McCarthyho. Ten předsedal sněmovnímu výboru pro neamerickou činnost, který pátral po komunistických špionech, sympatizantech nebo jen narušitelích pořádku a podroboval tak dohledu všechny aspekty amerického života. Komise působila i uvnitř americké státní správy a dokonce i v Organizaci spojených národů. McCarthy tvrdil, že jenom na americkém ministerstvu zahraničí jsou více než 200 komunistických Asiatů. Komise dokonce prošetřovala i Hollywood, jestli pomocí filmů nepředává nepříteli tajné podvratné zprávy. Mezi herci, stejně jako v rámci jiných spolků, se vyskytuje malá militantní skupina. Velmi dobře organizovaná a disciplinovaná. V letech 1939 a 40 tu bylo spousta lidí, kteří stejně jako já zasvětili svoji práci boji proti totalitě, které se říkalo fašismus. Já ji nyní zasvětím boji proti totalitě, zvané komunismus. Faktem je, že McCarthy skutečně odhaloval komunistické agenty. Nacházel špiony dokonce i mezi vysoce postavenými Američany, kteří lhali o svých sympatiích ke komunismu. McCarthy byl nekompromisním vyšetřovatelem. Svědci předvolaní před komisi byli dotazováni pod přísahou, zda jsou komunisty či nikoliv. Pokud by se u někoho prokázala lež, riskoval by trest vězení pro křivé svědectví. Jediným způsobem, jak se mohli údajní komunisté zachránit, bylo udání ostatních a zapírání. Nejsem a nebyl jsem komunistou. Nikdy jsem nevyzradil žádné tajemství nebo nějakou důvěrnou informaci. Se slečnou Bentleyovou jsem se seznámil prostřednictvím mé tchýně a přátel, kteří jsou komunisty. Jména se psala na černou listinu, která zničila život tisícům nevinných lidí. McCarthyho obvinění dosáhla nakonec takové míry, že se začal zajímat i o americkou armádu. Tím už si však rozeštval samotného Eisenhowera. Americký senát ho nakonec potrestal za vytváření špatné pověsti. Přestože se jednalo o období plné strachu, byla pro řadu Američanů pokorejská 50. léta érou prosperity, bezpečnosti a víry v americkou cestu. Během tohoto období zastával post prezidenta stále Dwight Eisenhower. Ten byl vnímán jako čestný ochránce utiskovaných. Eisenhower byl sám ohromen, že jeho hrozba ukončila korejskou válku a osobně dohlížel na budování americké vojenské síly. Eisenhower popsal, o co ve Spojených státech a Sovětském svazu šlo. Podle něj existovaly v obou těchto zemích vojensko-průmyslové komplexy. Válka a přípravy na ni byly natolik rozsáhlé, drahé a technicky komplikované, že si žádali permanentní závazky ze strany průmyslu, ekonomiky a vlády. Když probíhala 50. léta, měl celý svět své důvody doufat, že se věci změní a že by mohla skončit i celá studená válka. V roce 1953 zemřel Stalin uprostřed období plného strachu. Stalinovi lékaři se v té době dokonce báli ho v nemoci ošetřovat. Přesto všechno, co Stalin sovětskému lidu způsobil, zaplnili moskevské ulice davy lidí a zcela upřímně jeho smrt oplakávali. Stalin dal svému obyvatelstvu pocit síly, dovedl ho k vítězství a vytvořil z něj supervelmoc. Moci se následně ujala trojice Malenkov, Beria, Chruščov. Beria byl nenáviděným šéfem Stalinovy tajné policie. Malenkov a Chruščov se obávali Beriova vlivu, pomocí kterého se mohl chopit absolutní moci, a tak vymysleli způsob, jak se ho zbavit. Beria byl odsouzen za prováděné čistky a navíc byl usvědčen ze špionáže, za což byl trest smrti. Chruščov se stal tajemníkem komunistické strany a po vzoru Stalina využil svoji kontrolu nad celou partají k sesazení Malenkova a k uchopení plné moci pro sebe.
Chruščov považoval sám sebe za žijící důkaz úspěchu komunismu. Jeho rodiče byli rolnického původu a neuměli číst ani psát. Sám Chruščov pracoval od 14 let v uhelných dolech. Byl příslušníkem Rudé armády v ruské občanské válce a rozhodně nepatřil mezi intelektuály. Skutečnost, že obyčejný muž nahradil cara a ovládl celé Rusko, byla podle Chruščova důkazem, že je komunismus správnou věcí a že funguje. Působil dojmem venkovana a jeho protivníci ho díky tomu často podceňovali. Chruščov byl rovněž značně excentrický. Dokázal se během chvilky rozzuřit, mluvit jako sedlácký neotesanec, ale také vtipkovat, bavit lidi a promlouvat k obyčejnému obyvatelstvu tak, aby se ho nebál. Chruščov také věděl, jak zacházet s médií. Západu se poměrně zamlouval, protože byl považován za moderního a pokrokového. V jednu chvíli však dokázal žertovat a o sekundu později už vyhrožoval nukleární destrukci. Především však dokázal vyslovit nevyslovitelné. Dokázal říct pravdu o Stalinovi. Na slavném sjezdu komunistické strany v roce 1956 otevřeně odsoudil chyby a zločiny svého předchůdce. Západ začínal doufat, že Chruščov bude chtít studenou válku ukončit. Po projevu z roku 1956 začala východní Evropa doufat ve svobodné poměry. Tehdy se během pár dnů odehrála řada věcí, které ovlivnily celosvětové dějiny. Jednalo se o souhrn událostí v Americe a Rusku, v bývalých koloniálních mocnostech Anglii a Francii, ale i ve státech, jejichž cesty se dosud nesetkaly, v Maďarsku a Egyptě. Předpokladem pro vstup mezi supervelmoci byla schopnost vyslat své ozbrojené síly úplně kamkoliv. Ty měly své základny ve všech regionech, aby zastrašovali slabší státy a aby měli pod kontrolou strategické body po celém světě. V Egyptě byl a stále je takovým místem Suezský průplav. V 50. letech se stal Egypt prázdným hracím políčkem studené války. Historicky byl ovládán britským impériem, avšak v průběhu 20. století tu britský vliv pomalu slábl a po roce 1945 to platilo dvojnásob. Americký vzestup šel ruku v ruce s britským úpadkem. Amerika proto přebírala britská místa, která se jí hodila pro naplňování cílů stanovených ve studené válce. Síť britských imperiálních základen se tak stala součástí americké strategie. V Egyptě Británie vybudovala vojenský komplex kolem Suezského průplavu, pokrývající plochu přes 15 000 hektarů. Amerika původně chtěla, aby si Británie kanál ponechala, ale na konci 40. let už tuto základnu potřebovala, aby se dostala blíže k Sovětskému svazu. Z Egypta totiž mohly nukleární bomby atakovat přímo jižní část Ruska. Británie musela čelit rostoucímu arabskému nacionalismu, z něhož se zrodil charismatický vůdce arabského lidu Gamal Násir, který oslovil obrovské davy a který se nebál pohrdat starými pořádky. Násir dělal problémy evropským koloniálním říším i všem svým arabským sousedům, kteří projevovali náklonost vůči západu. Když se v 50. roce Americe zpřístupnili turecké základny přímo u hranic s Ruskem, její priority se zásadně změnily. Cílem bylo udržet arabský svět s jeho ropou na své straně. Spojené státy proto Británii přesvědčili, aby z Egypta odešla. Byl to obrovský zásah do její hrdosti, protože to znamenalo vzdát se části své imperiální identity. Násir si představoval budoucnost, ve které se nebude ohlížet na arabskou a islámskou minulost. Chtěl vytvořit nový Egypt, založený na moderních technologiích. Aby posílil egyptskou zemědělskou a průmyslovou revoluci, chtěl na Nilu postavit obrovskou přehradu, která by zajišťovala vodu pro zavlažování a pro hydroelektrárny.
Násir požádal Ameriku a Británii, aby mu na tuto stavbu půjčili peníze. K určité dohodě nakonec došlo, ovšem za takových podmínek, za kterých měl Egypt přijít o svou ekonomickou nezávislost. V roce 1956 už byly zahájeny práce, když se Amerika s Británií rozhodly Násira trochu vyškolit a dohodu stornovali. Západní mocnosti byly Násirovou reakcí ohromeny. Byli totiž přesvědčeni, že se bude chovat pokorně. Namísto toho jim však egyptský vůdce oznámil, že bude ve stavbě pokračovat a zafinancuje ji znárodněním Suezského průplavu, který patřil Britům a Francouzům a z jehož výtěžků viděli Egypťané pouze nepatrnou část. Násir dokonce prohlásil, že se západní mocnosti mohou svým hněvem klidně zalknout. Mezitím požádal o pomoc Sovětský svaz. Inženýrství gigantických staveb bylo přitom jednou z mála oblastí, ve které mohli Sověti Západu konkurovat. Británie a Francie začaly plánovat invazi do Egypta, aby získali průplav zpět a Násira sesadili z funkce. Za tímto účelem se spolčili s Izraelem, který měl své vlastní důvody, proč jít s Egyptem do války. Izrael měl Egypt napadnout a evropské mocnosti pak měly provést invazi jako ochránci průplavu před zničením. Jednalo se o tradiční schéma, které staré mocnosti dodržovaly při ochraně svých zájmů. Suez byl poslední kapitolou starého mocenského systému. Prokázal, že ovšem rozhodují už pouze zájmy supervelmoci. Události ve všech státech se pomalu začaly prolínat. Zatímco se Británie připravovala na válku v Egyptě, 23. října 1956 vyšli Maďaři do budapeštských ulic. Chruščovův kritický projev vůči Stalinovi byl pro Budapešť signálem, že se uvolňují poměry. V ulicích se však záhy objevili ruští vojáci. Když pak ale reformistický maďarský premiér Imre Nagy přislíbil Chruščovovi oddanost, sovětský vůdce nařídil svým vojskům ústup. V tu chvíli se zdálo, že skutečně nastala změna. Maďarské dějiny se rázem dostaly do pohybu. Veřejné budovy byly obsazeny stávkujícími dělníky, kteří požadovali změnu. Maďarské armádní jednotky přecházely na stranu vzbouřenců a vyžadovaly se svobodné volby. Prvního listopadu Nagy vyhlásil konec vlády jedné strany a deklaroval vytvoření Maďarska jako neutrálního státu, nezávislého na východu ani na západu. Právě tady se historická vlákna začala proplétat do sebe. Daleko od Budapešti připravila Británie spolu s Francií a Izraelem drtivou porážku Egypta. Jelikož Amerika věnovala svoji pozornost právě Egyptu, Chruščov podnikl silnou invazi do Maďarska. Zatímco Británii s Francií zaměstnával Egypt, v ulicích Budapešti se tvrdě bojovalo a na západ proudili davy uprchlíků. Studená válka byla hrou, ve které každá ze stran znala svoje limity. Amerika by kvůli Maďarsku neriskovala nukleární válku a Maďaři tak byli ponecháni svému osudu. Nagy byl popraven a na Budapešť dopadl tvrdý režim. Sovětský satelit začal opět bez problémů obíhat. V Egyptě Amerika ponížila své spojence a donutila je stáhnout se. V Británii dokonce způsobila měnovou krizi a v podstatě i sesadila tehdejšího britského premiéra Anthonyho Edena. Násirova armáda byla rozdrcena, ale sám Násir slavil vítězství. Egypt prohlašoval za nezávislý, ale nakonec si přece jenom musel vybrat.
Spokojený Chruščov rozšířil i do Egypta sovětskou sféru vlivu, a to s minimálním úsilím. Naděje roku 1956 nebyly naplněny a v rámci studené války se žádné oteplení nekonalo. V příštím díle studené války se zaměříme na Chruščovovy první kontakty se Západem a následné hrozby. Svět se třese pod burácením ruských raket a Sputniku, kterého Sověti nasazují do vesmírného závodu. Berlín se vrací do centra pozornosti díky postavení slavné zdi. Komunistický svět je zapečetěn. Sovětský svaz proniká na Kubu a ohrožuje Spojené státy z bezprostřední blízkosti. Che Guevara vede revoluci. Na scéně se objevuje nový bojovník studené války. John Fitzgerald Kennedy přijíždí do Berlína a stojí tváří v tvář komunistickému světu. Začíná plánovat invazi na Kubu. České znění připravili: překlad Jiří Kotala, komentář Hynek Pech, střih Libor Tohola, produkce Lucie Šubrtová, režie Silvie Škodová. Vyrobila Východočeská televize společnost s ručením omezeným v roce 2014.